was a sort of a representative of... Jordane! Prosím vás, tady máme průvodce, Petr Krasovský. A já si myslím, že mu můžu předat slovo. Tady Mirek mě poprosil, jestli bych neřekl několik slov historii Pražského hradu a hlavně ke Královské zahradě, kde se teď nacházíme. Já ještě budu říkat věci, které asi vy všichni znáte, ale ani nevím, Jan Josef Bendl nebo Jan Jiří Bendl, no, nicméně tam je nějaké tak je to typicky barokní stavba, vlastně s dvojhalovou habsburskou orlicí a s jménem se jménem panovníka. Nicméně ten fronton, který je nad tím datem, ukazuje to, že to je skutečně barokní záležitost raného baroka. Takhle se stavilo v raném baroku, nebylo to ničím nějak ozdobné. Já mám takový pocit, že ta část přímo na tu Herkulovou fontánu byla pod... Ale tam, já tam vidím druhou. Je to tohle, to je vlastně taky malá část, která vlastně patřila té malé... Tady jsou společenské sály, které upravil Josef Plečník. Tady na té straně a tady na té straně jsou reprezentační prostory. Tohle na výjezdní bráně, kterou vidíte na mojí pravé straně, na vaší levé straně. A pak budeme mít starého královského paláce, takzvanou Býčí bránu. Skutečně hodně, Plečník byl hodně ovlivněn balkánskými motivy, řekl bych starořecko-balkánskými motivy, který on viděl v Jugoslávii, profesor architektury a byl to velký přítel Alice Masarykové, posunuje se do stojích stav. Nicméně ona byla ta, která vlastně Masaryk takový architekturu, se o architekturu jako takovou nezajímá. Ale Alice Masaryková byla ta, která Josefa Plečníka přemluvila k tomu, aby dělal určité úpravy Pražského hradu a názory. Potom je tady ten balkon a potom je to tahle ten jiný balkon, který
vlastně tato fasáda skrývá původní královský palác. Když jsme zajdeme za rok, tak uvidíme goticko-renesanční charakter původního nejstaršího světské budovy, která tady je. Popředu. Už jsem tady vlastně dostala, promiňte. Abych vás upozornil, že tady je ta býčí brána na pravé straně, architektura Jiřího Plečníka, která opět připomíná na opět je tu Jan Nepomucek, pochází po poloviny 18. století. Navštívit katedrálu je potřeba ji navštívit i v té staré části. Katedrála napomíná určitou historii, která napomíná určitou historii. Jenom zdánlivě. Takže tohleto místo má samostatnou tím, že se odehrávají letní Shakespeareovské zleva doprava je z Barsteinu, Fürstenbergu, Würzburgu a Martinicu. Tohle byla spíš původní příjezník, tohle spíš původní sám asi vévoda, tedy vévoda frýdlantský a současný kníže. Vlastně měl své vlastní, určitě velice krátkou dobu, ale měl své vlastní knížectví. Vévodové Lucemburští. Ideální. Tak, až si všechno prohlédnete, půjdeme starými nebo novými zárodními. Kostel, tamhle ta věž taková. Matmavá. No. To co, to kostel.